Dobrý den, vážené a milé uchazečky, vážení a milí uchazeči. Mé jméno je Tomáš Vaněk a jsem rektorem Akademie výtvarných umění v Praze. Tímto vás co nejsrdečněji vítám před velkým informačním blogem, kde se dozvíte všechno, nebo aspoň maximálně informací o přijímacím řízení u nás na škole. V současné době opět nějakým způsobem řešíme to, co řešíme poslední dva roky, a to je vztah k pandemické situaci v souvislosti se šířením viru SARS-CoV-2. V této souvislosti bych vás chtěl ujistit, že připravujeme přijímací řízení na naší škole tak, aby proběhlo za jakýchkoliv podmínek. Tím chci říct, že pokud to bude možné, setkáme se fyzicky, pokud to nebude možné, připravujeme formát přijímacího řízení distančním způsobem. Třetí možnost je určitá kombinace distance a fyzické účasti. To je důležité, to jsem vám chtěl sdělit, protože poslední více jak dva roky toto řešíme neustále. Mysleli jsme si, že máme cosi vyřešeno, ale současná situace poukazuje, jak jsou věci kolem nás křehké a že musíme být připraveni na všechno tak, aby běh umění a výuka umění se nezastavil. A o to nám tady na naší Akademii výtvarných umění jde především. Já bych vám chtěl popřát pevné zdraví, hodně síly. Důležité je nepřestávat pracovat tak, abyste měli co odevzdat, co ukázat a o čem se bavit. A to je tak základ před tím, než prorektor pro studijní věci, docent Dušan Záhoranský a Ondřej Budeus, koordinátor doktorského studia, vám podají mnohem přesnější informace. Děkuji za pozornost a těším se na setkání s vámi. Milí přátelé, milé kolegyně, kolegové, dovolte mi, abych se představil. Jsem Dušan Záhoranský, jsem studijní prorektor Akademie výtvarných umění v Praze a zároveň jsem jeden z dvou vedoucích pedagogů ateliéru Intermedia 2. Chci vás pozvat do přijímacího řízení, které jsme tento měsíc otevřeli, jak na 6leté magisterské studium, tak na 3leté magisterské studium pro ty, kteří už absolvovali bakalářské studium na některé umělecké škole u nás doma nebo v zahraničí. Přijímačky se začínají přihláškou, kterou naleznete v naší elektronické bráně na webu avu.cz, kde vyplňujete základní údaje a zaplatíte poplatek 870 korun, který vás opravňuje zvolit si dva ateliéry. Můžete určit prioritu, který z těchto ateliérů považujete za vám bližší, ale dopředu upozorňuji, že díky tomu, že nám dáváte svoje domácí práce k dispozici včas, celá škola, všichni pedagogové, všichni vyučující mají možnost do vašich portfolií, do vašich domácích prací nahlédnout a tím pádem se stává a může se stát, že se potkáte u přijímacího řízení i s někým dalším, o kterém jste doposud nevěděli. Na webu AVU naleznete jednak informace o studiu, o jeho struktuře, ale také jsou tam karty jednotlivých ateliérů, které mají svoje podstránky. Můžete se doklikat na weby nebo instagramové stránky ateliérů, prostudovat si studijní plány, to, co tvoří nějaký cíl toho, kterého semestru a co je velice praktické, co doporučuju v každém případě, můžete kontaktovat některého z pedagogů nebo asistentky, asistenty a domluvit si individuální konzultaci. Určitě je to užitečné setkat se, přijít na ateliérovou schůzku, zažít tu atmosféru v ateliéru a zároveň vám můžou pedagogové vyučující dát nějakou zpětnou vazbu k vašim domácím pracem.
Dozvíte se, co případně ještě do toho prvního kola můžete doplnit, nebo naopak, co se zdá být nadbytečné. Takže neváhejte, kontaktujte nás, pedagogy, skrze e-maily a buďte trpěliví, určitě odpovíme a domluvíme se s vámi na setkání. To reálné přijímací řízení začíná v lednu, kdy v první týden rádi bychom od vás vyzbírali skrze taky ten elektronický portál portfolia v elektronické podobě. Zavedli jsme to minulý rok kvůli covidu, ale ukázalo se to, že to je velice užitečný nějaký nástroj na to, jak se s vámi potkat ještě předtím, než se potkáme fyzicky. Takže myslete na to, že si v lednu nahrajete k vaší přihlášce PDF-ko s výběrem vašich domácích prací. S těmi PDF-kami se pak všichni pedagogové vyučující můžou seznámit a tím pádem přijdeme do toho druhého a fyzického kola už mnohem lépe připraveni. Druhé kolo, které se odehrává ve škole a trvá zhruba 4 dny, je to vždycky kombinace úkolů, témat, které ateliéry připravují individuálně a společně, takže vždy tam je prostor pro to, abyste se projevili vaší nejoblíbenější technikou nebo motivem nebo způsobem, jaký je vám vlastní. Zároveň tam bývá nějaká úloha, úkol studijní, buď modelování, kresba, ale taky je to ateliér od ateliéru přizpůsobené tomu, co je v tom kterém prostředí pro pedagogy a pro ty studenty užitečné, důležité. Držím všem palce, opakuju ještě jednou, zkuste využít možnost potkat se fyzicky v některý den, obvykle v úterky se celá škola zaplní studenty, studentkami a v těchto dnech můžete navštívit ateliérovou schůzku, poprosit o 15-20 minut času a pobavit se o tom, jak se lépe připravit na přijímačky. Děkuju a držím všem palce. Tak dobrý den, já se jmenuji Lenka Sejkorová, jsem vedoucí studijního oddělení a chtěla bych vám krátce říct něco o podávání elektronické přihlášky k přijímacímu řízení. Elektronickou přihlášku si můžete podávat od 1.11. do 30.11. tohoto roku. K přihlášce je nutné nahrát i v těchto termínech všechny požadované další dokumenty. Mezi ty dokumenty patří stručný životopis, motivační dopis, potvrzení o provedení platby. Zdůrazňuji potvrzení, mnoho uchazečů nám tam nahrává pokyn k provedení platby a potom se třeba může stát, že ta přihláška se nespáruje s tou platbou. Je nutné, abyste tam opravdu nahráli potvrzení o provedení platby. Dalším dokumentem, který je nutný tam nahrát, je sken potvrzení o studiu. Buď to, když se budete hlásit do magisterského 6letého programu, je nutné tam nahrát buď to potvrzení o tom, že jste v posledním ročníku studia. V případě, že se hlásíte do navazujícího magisterského studia, buď to tam nahráváte sken potvrzení o studiu, že jste opět v posledním ročníku, anebo přímo sken vašeho již získaného bakalářského diplomu. Začátkem ledna se k elektronické přihlášce nahrávají portfolia elektronická. Je potřeba, aby to portfolio mělo maximálně 25 MB. V případě, že to portfolio bude mít víc, je nutné, abyste si vaše PDF-ka, který si vytvoříte například v Illustratoru nebo v nějakých programech, který vytvoří větší formát souboru, tak abyste ho zkomprimovali, aby vám tam šlo nahrát.
Toto byl jeden z nejčastějších dotazů během podávání přihlášek. Takže opravdu si zkontrolujte, že ty dokumenty nepřesáhnou ani jeden dokument 25 MB, aby vám tam šly nahrát. No a to je vlastně to nejdůležitější, co bych vám chtěla říct k podávání e-přihlášky. Najdete u nás na webových stránkách ještě v přijímacím řízení přímo pokyny a manuál, jakým způsobem tam máte nahrát ty soubory, jakým způsobem postupovat a co tam vyplňovat. Budete tam vyplňovat i několik osobních údajů. Mezi osobní údaje, které nejsou povinný, je telefonní číslo. Nemusíte ho tam uvádět, ale doporučujeme vám ho tam uvést, protože když řešíme s vámi něco narychlo, že třeba se vám nepropsala platba, tak když nám neodpovídáte na vaše e-maily, tak vám zkoušíme ještě zatelefonovat, abychom vás upozornili, že jste něco k přihlášce neodevzdali, že jste něco nedoplnili. Takže se nemusíte bát, když nebudete mít dodaný všechny materiály nebo něco bude špatně, určitě vás kontaktujeme a upozorníme vás na to, že jste něco zanedbali nebo se vám něco nepodařilo nahrát. Takže se nemusíte ničeho bát. Tak vám děkuju a přeju hodně štěstí.